Tak soupeř má velice působivý příjezd. Turbasem, klubovým autobusem. Nazar Františku. Denisi, jak je možný, jsi zase přišel pozdě? Zapomněl jsem si doma kopačky. Přijdeš někdy včas? Tak, to asi ne, může to očekávat. Já jsem jich tam ten ale mobil, já bych ho očekal. Zase já si s ním hlásil. Já ještě v té době jsem snažil. Zastavu máte jasnou. Zase něco říkej, ty radši nezakapám. Hej, mluvím, střídající si budu korigovat já tam ještě, jo? Já doufám, že tahle ta sestava, která teď nastupuje od začátku, to bude po poločasu 4 až 5 0, to vám říkám na rovinu s tím, já fakt počítám. K vám chce pomluvit šéf klubu, ale ten se tam vykecává s dobučím. No, tak nějak tuším, co vám, protože nemáme moc času. Na střídence se budou mít všichni tyhle ty rozlišováky. U Zelenče, potom nám přišlo, že nás vůbec nepotřebujete. Takže, nějaký pokyny z lavičky dostanete samozřejmě do něco. Teď tady zůstaňte 2-3-4 minuty zavřený a promluvte si vy jako tým, jak budete dneska hrát. Ano? Kde jsi kapitán? Za 2 minuty a příště za 3. Já jsem tady pódium. Napiš to na tabule. Jak stripterka, vole. Tak pojď, baby. Hlavně dneska každý klidnou hlavu, vole, začneme dát trošku víc do těla, ať to nedopadá jak tý Zelenči, musíme po nich jít, jde k němu balón, jdu před něj, do těla, na půlce ho když tak nějak jako obostrčím, na to nevadí, jo, žádný blbosti zádu, to platí i pro mě a pro všechny, co tam jsme. Mám ti dávat góly, proměňovat šance, nebudem se zase hádat s rozhodčím, když to nebude úplně nutný. Vůbec se nebudu hádat s rozhodčím, tak je to jednoduché. A slušně, jako si slušně. Slušně budeme na sebe mluvit, nebudem si nadávat, že jsme čuráci a tak. A hlavně vole, to nesmí dopadat jak tý Zelenči, prostě nesmí je zazmatkovat. Na tréninku tam všichni do sebe jedete loptem a tak, tak jeď do toho spoluhráče ještě. Protihráče. Nemůžete je tam nechat hrát, prostě když necháme hrát, tak oni už to pak bude super. Takže hlavně to nesmíme udělat jako v té Zelenči, když jsme si je přestali dostupovat té druhé půly a dopadlo to tak, jak to dopadlo a o tom si už radši asi nebudeme bavit. Hej, jdi doplnit tu live, když si celou vychlastal, vole. OK. Co? Pupu? Ne. Klasické osazenstvo kotle už je na svém místě. Drezy se budou sice trochu motat. Ale co už? Pojď! Ještě otrej, vole! Tamhle běží! Pojď, Beďo! Medvídku, pojď! Jsme si řekli, jasný, vole, necháme se, vole, strafí na poradský, ne, vole, prodáme na sračky, jasný, vole! Barvá, kdo to vzala! Ty vole, ten se nechal absolutně. Dobře šimi. Hezky šimi.
ve 12. minutě máme první aktualizaci skóre v náš neprospěch. Po plácanici v našem vápně hlavička do brány. Nejsem si říct švec, nejsem si jenom odklopit záklapku, je srovnáno. Během dvou minut plašil, uklidil technicky tyči. A našemu týmu to dodalo tu šťávu, kterou my potřebujeme. Takže se tam snaží uvolnit. Krásná průniková, jeli? A tam nemám rando, to nemám. Jedy si z obrany stáhnul přímo do útoku, nabil si pro balon, který mu tam přichystal kaše. A teď on má připsanou asistenci na svém triku. Tak vole, Poli sedí. Poli se koukal rychle na číslo ze záru. A to nevím, jestli bude stačit tenhle komentář. Ale to je možná na mě balon. To je na prvnice. A popíka. Zub zastavil. Ty vole, motá se to tam jak svině. Kurva. Vare. Vole, oni nehrajou nic kam, než to branka. Boži. Měl by se začít trochu bavit jako Zub s Tobíkem. Ta obrana trochu hoří. Obrana nám trochu hoří. Kaše teďko vybojoval balón úplně ze zvláštní příležitosti. Dobře, dobře, ale! Jo. Na hřiště něco zůstalo, ty vole, po Zubovi. A máme tady fanfáry na naší straně opět. Je to 3-2. Ne, nemám. Krásná průnikovka, Štěpán. Kaše! Hezky si to obehrál. Nahrál tam kaše. Letecký, František Letecký! Letecký! Vole! Krásný, připomínka, kurva. Krásně! Oj! Dobře, Poli! Bobík, 40. minuta, jde dolů. Ty vole, děláš si prděl, ukaž to. Ukaž to, postěžuj si, vole. No tam za nějaký Wolverine, kámo. Nějaký Wolverine ho tam říznul. To by až šel vele Wolverine. Přišel se na nás pílat i ex-kapitán, tradičně. Brejlíš, zkušeného střelce. Ex-střelce. Tento roh. Tak první půle je za náma, pánové. Denis si zhodnoť. Ale chybí tam ten klid vzadu, ty vole. Zkusí ten balon strčit a nechat je běhat, ty vole. Nevím, moc to přijde vzadu. To lítá tam a zpět, ty vole, prostě. Neměli bychom takovou... Tak dost nedostali bychom takových gólů, ty vole, kdybychom si to v klidu dali, ty vole. Jasně, no. Rozvíjí ten to, ty vole, v klidu. Kaše, čí byl ten gól při tým metalici v bráně? Já jsem do ní nalít omylem. Takže tvůj? Já jsem tam probíhal a omylem jsem zakopal, trefil jsem se v tom. Výborně, doufám, že ho budeš mít napsaný v zápise, vole. No, to taky doufám. Tak myslíš to, jak tam bylo 40 lidí ve vápně? Jo. A byl to zrovna ty. Byl to on. Byl to zrovna neskutečná náhoda, ale byl to zrovna kaše. Já jsem tam šel tak, pojďte sem teda. Pojďte sem. Něco si řekne, jsme tu všichni. Začíná se mi líbit trošku ten střed, že se rozdávají ty balony. Štěpa se tam chvilinku hledal, pak už to bylo dobrý, takhle přesně to s tím Šimi hlejte. Šimi tam ještě bývá trošičku víc volnější, když ho využijte.
A hlavně začínáte využívat to víc Denise, ten je tam fakt většině sám a ty tam bohužel má na sebe to dítě. Jo. Haparoval nám z Bully Super, ano, tak teď tě poznávám. Dany, kde tě mám? Tady. Bomba. Co ty ruce? Co souboj do ruce? Zkus to bez ní. Souhlasím. Kluci, dávejte si bacha na ty dlouhý míče, oni jo, teďka už jasně, nic jiného fakt nevěděl. Jedno a to samý. Všechny dva góly byly z těch vole, překopů. Zhruba 30-minutové pauze jsme konečně opět na hřišti. Pojď fane, ještě máš čas. Pojď ještě, podívej se na offside. Fane, Simon, Štěpa, Niky. Velký střídáníčko. Druhá žlutá karta, přímý kop pro náš tým. To se jako to rozhodčího, nebo? Dobře! Mikrofonu máme Františka Kopeckého, kterému bylo po tomto zápase vymyšlena přezdívka letecký, protože dneska jsme viděli opravdu lítat. Krásně nahrávka od Štipise, jo. Já jsem si to zpracoval krásně svýma břišáčkama a pokračoval jsem dál. Přede mnou stál už jenom golma a já jsem to tam takhle šoupnul pravačku. To je super, takže pravačka to je ta druhá noha, pravačka, pokud se nepletu. Pravačka to je ta noha, která dává většinou ty góly. Aha, tak to jsem se splet. A prosím tě, Štěpán ti tam rozdal krásný balón, taky tam má pár asistencí, ale u tebe byl minulý zápas problém s kolenem. A slyšel jsem, že se úplně vytratil ten problém. Hele, dneska už to bylo prostě perfektní, jo. Já nevím, co se stalo, ale dneska to koleno bylo na ten zápas úplně ready. Jo. Takže to znamená, že pro příští zápas, do příští zápasu se to můžeme počítat? Příště si myslím, že už jsem úplně 100%. Tak jo, František Kopecký, děkujeme ti moc krát. It's where